Vánoční svátky patří mezi období, kolem kterého máme často vysoké očekávání. Jsme napojení na to, jak moc bychom si přáli, aby věci v našem životě byly krásné. Jak moc bychom si přáli, aby vztahy v našem životě byly krásné. A spolu s tím pak i hrozí, že si někdy až bolestně začneme uvědomovat všechno, co nesedí, co není tak krásné a dokonalé, jak bychom si přáli. Jak z toho vybruslit ven? Mám pro tebe tip, který funguje zaručeně. A je to to, že se zaměříme na dávání. A pozor, to dávání někdy začíná u sebe. To dávání někdy znamená, že se podívám, aha, tohle mi chybí, tohle potřebuji. A namísto toho, že vklouznu do pocitu chudinkovství, a nebo doufám, že mi to někdo dodá a jsem smutná, že se tak neděje, tak se zcela realisticky podívám na to, co můžu udělat já sama, abych naplnila ty, které potřeby svého života. Co potřebuji rozvinout? Je takový hezký přístup, který říká, že v našem životě není prohra za předpokladu, že se z té prohry něco naučíme. A v tomto smyslu i prohra má důležitý význam. A nemusí to být prohra, jakože jsme v něčem prohráli. Může to být zkrátka to, že v našem životě teď třeba není úplně krásně, procházíme nějaké těžší období, ale to období může mít velký pozitivní význam, pokud se z toho, co se právě děje, něco dokážeme naučit a odnést si do života. A to nemusí přijít hned, někdy to trvá, než začneme vidět význam v tom náročném, co se dělo, ale dříve nebo později to přichází, pokud to dovolíme a pokud to podpoříme. Protože my potřebujeme svou mysl zaměřit na to, co chceme, aby rostlo. A vrátím se zpět k tomu dávání. Dávání může být, že i dávám sobě. Dávám si klid, dávám si péči, dávám si lásku, dávám si prostor promluvit o tom, co potřebuji a tak dále. No a pochopitelně dávání je zaměřené i na ostatní. A na tom je krásné, že když děláme dávání z místa té vnitřní radosti a hojnosti, tak skrz vše, co dáme, se ještě nějakým způsobem navyšuje naše radost a láska. Protože my jsme součástí toho, co dáváme. Tohle je zákon. Když budu na někoho myslet negativně, jsem to já, kdo v sobě má negativní toxické myšlenky a kdo to negativní a toxické prožívá. Já tím otravuji především sama sebe. Když na někoho budu myslet v dobrém, jsem to opět já, kdo je součástí toho dobra. To dobro je součástí mého prožívání. A zrovna tak je to i s dáváním, že to, co dáme, tak jako kdyby tím i získáváme. Získáváme tu radost, získáváme hojnost, kterou jsme tímto způsobem mohli předat. To dávání může mít pochopitelně mnoho různých podob. Může to být něco i tak zdánlivě drobného, jako je úsměv na někoho, koho třeba náhodně potkáte. Nebo to může být pozdrav někomu, na koho si vzpomenete, ať už tak, že mu zavoláte, nebo že pošlete nějakou hezkou zprávu. Někdy i zdánlivě drobný čin pro někoho dalšího v našem okolí může znamenat velmi, velmi mnoho. A taky chci inspirovat, aby se zaměřil či zaměřila na to, co v těchto dnech, a pak to vzít jako životní přístup, můžeš dát. Čím můžeš obdarovat sebe, tak abys byl či byla v pocitu hojnosti a naplnění, a čím můžeš obdarovat druhé. Jakkoliv drobné se to může zdát, nebo i jakkoliv velké to může být. A možná tě budu inspirovat. A já v období Vánoc teď mám pro ty, kdo mě sledují, vánoční ceny. Jsou tam až 50% slevy na některé online kurzy, které jsou velmi oblíbené a podporující. Je to například Tajemství šťastného vztahu, což je naprosto zásadní kurz pro to, abychom vytvářeli zdravý vztah. Nebo, když už to teda neumíme, samozřejmě někdo má to štěstí, že
zdravé vztahy umí a ve zdravém stavu žije. Ale málo kdo z nás jsme měli takový model, takovou inspiraci v našich rodičích nebo kolem sebe, abychom se naučili, jak se ten zdravý, dlouhodobě šťastný a láskyplný i vášnivý vztah dělá. A tak k tomu je inspirace tajemství šťastného vztahu. A to je vhodný dárek pro ženu, vhodný dárek pro muže, vhodný dárek pro pár. A pak vás nasměruju na dárky, které by mohly být skvělé pro muže. Velmi oblíbený je tady kurz, jak uspokojit ženu. A můžete ujistit, že je to komplexní kurz, který není pouze o nějakých technikách vzrušování, ale je o celostním přístupu k ženě. Tak, aby se žena mohla skutečně otevřít do sexuality. A jdeme na to od lesa, jdeme na to v každodenním životě. Je to i o tom, jak ženu vnímat, jak jí naslouchat, jak jí podporovat, tak, aby se ve výsledku otevřela i sexuálně. A tenhle kurz, musím říct, je oblíbeným dárkem od žen k mužům, ale kupuje si ho i mnoho mužů samo pro sebe. A tak dárek pro ženu, ať už je to partnerka, kamarádka, maminka, sestra, doporučila bych kurz Láska je tvůj zdroj. A to je nádherný dárek i pro sebe, pokud si tímto kurzem ještě neprošla. A vnímám to jako naprosto základní kurz pro ženy. A to může být, i když jsi už daleko v oblasti osobního rozvoje. A je to kurz formou samostudia aktuálně. A můžeš ho projít přibližně za měsíc, anebo ta žena, kterou obdaruješ, ale lze jít i vlastním tempem rychleji či pomaleji. A díky tomuto kurzu se žena ukotvuje v sobě do svého středu, do své spokojenosti. A díky tomu se žena rozzáří. Díky tomu se stává klidnější a spokojenější. Když se mě na včerejším vysílání někdo ptal, jak získat víc pozornosti muže, okamžitě jsem říkala, a který kurz by tomu pomohl? A já jsem říkala okamžitě, Láska je tvůj zdroj, protože díky těm krokům, které v kurzu děláš, se uvolňuješ a víc záříš. A v tomto rozpoložení jsme jako ženy magnet pro muže. Takže krásný dárek pro ženu jakékoliv věkové skupiny je Láska je tvůj zdroj. Tak bych možná ještě posvítila na přepis limbického otisku, což je, řekněme, časově nejméně náročný kurz. Je to zhruba pětihodinový mini workshop, který probíhá online. Aktuálně další termín máme 11.1. 3.1. od 5 do 10 hodin večer. A to je krásná záležitost jak pro ženy, tak pro muže. A my během toho kurzu a vedené meditace dosycujeme a narovnáváme, doplňujeme to, co nám chybělo, co nebylo úplně ideální v průběhu našeho zrození, raného dětství i dospívání. A díky tomu nastavujeme zdravý model pro naše vztahy i pro seberealizaci. V sobě, uvnitř sebe. A přemýšlím, na co bych ještě upozornila a posvítila. V našem masážním prostoru Arkája máme aktuálně také vánoční ceny. A můžeš obdarovat někoho ze svých blízkých nebo i sebe dárkovým poukazem na masáže, které jsou v délce 2 hodiny a delší a s 20% slevou. A můžeš tak nakoupit třeba i pro sebe do zásoby na celý další rok. Také najdete ve vánoční nabídce kurz Retreat pro páry virtuální, který je v podstatě naším klasickým víkendovým kurzem pro páry, na který samozřejmě můžete přijet živě, a nebo se můžete zúčastnit i z domova, to znamená virtuálně. A tohle je vhodné zejména pro ty, kteří zkrátka nedokáží zrovna přijít naživo, mají doma malé děti, nedovolují jim to časový rámec, a tak si pustí kurz z domova a k tomu je pak i záznam na 6 týdnů. Jinak rádi vytvoříme dárkové poukazy i na jakékoliv další kurzy, které nejsou třeba ve vánoční nabídce a vánočních slevách, ale možná budeš chtít obdarovat někoho ze svých blízkých či sebe. A to může být retreat pro páry naživo. Transformační kurz, který zlepšuje i zachraňuje vztahy. A hodí se pro mladé páry i pro páry 70+.
Může to být výcvik Cortač, 10denní výcvik celostní smyslné masáže, který je transformující a hluboký. A je to, musím říct, taková jako velká i často revize svého života díky hlubokému ukotvení se v sobě. A pokud budeš chtít víc zjistit k těmto vánočním možnostem a obdarování druhých, ale i sebe, nasměruji tě na můj web denisapalečková.cz, kde na úvodní stránce najdeš odkaz na vánoční ceny a po registraci se ti otevře stránka se slevami až 50%. Pokud budeš chtít poradit, pokud budeš váhat, co je vhodného pro tebe nebo pro ostatní, neváhej se na nás obrátit, neváhej se zeptat, můžeš napsat na e-mail info@denisapalečková.cz nebo i zavolat na mobil, který najdeš na mém webu. A rádi poradíme, co by bylo vhodné. Tak ti přeju moc krásné svátky, přeju ti, aby byly naplněné klidem a mírem a radostí a budu se těšit zase na viděnou.